Čau, čau, moje dalšího videa. Mějte se dobře, dejte mi like, odběr, zvoneček a čau, čau. No tak jdeme, tak samozřejmě. Vypadla, že jsi nepocikal trávu. Musím se nekřívat. Tak jo. Zemulujeme nějaké ty okna. Já to říkám. No. Děláš? Jejda, hledáš tohle? Proč si to nezakryješ železem, pak by si žádné okno nevybil. Pojď sem. Dívej, tady to okno si mi vybil. Počkej, navíc, tenhle míček můžeš hodit do kupeláku. A já už co, jak to ukážu, jak se hraje. Tady musíš dovolat okno, ale musíš demolovat babišovu chatu, dívej. Tak. Tak. Teď je horší než já. Dovol, abych se zasmál. Ha, ha, ha. Kam jdeš zase? Proč to chceš mít na chodníku? No, jsi fakt borec jako, matláku. Není divu, že ti říkají jí matlák, protože všechno rozmatláš. No, hlavně, že ty nic nepatláš, že ne? Jasně, že ne. Proč by mi jinak říkali matlák? Pak teda patlák. Ty jo, víš vůbec, jak si máš? Jasně, jmenuji se Hitler, Miloš Hitler. Co děláš? Kde to je? Ty jsi to dal do komína? Jsem tebe, ty někde vrne. Já si myslím, že to vidím. Hele, počkej. To je v té rouže. Ne. Požárnic. Kam jdeš? Do prkvančic. Je, já teď pustím vodu. Tam náli. Ne, to je jenom čerstvá pitná voda z Černobylu. Co děláš? Ty atentátník u české země. A, jsi připraven? Počkej, já jdu. Pěkná střela. Jejda. Ah jo. Ne, že jsi zabil exekutora, ale teď jsi zabil i míček. Teď jsi zabili basketbalový míč. A dívej, zahrajeme se na komínka, jo? Komínik přináší štěstí. Tak se na mě šáhni, no a tímhle s tím palcem. Tak? No tak, když se na mě potom šáhne. Jo, na mě se mě Mabo! Dobře, jsi dostatečně tlustej chlap. Ahem. Tak, se tam začkej, Matce. Já vím, já jsem chtěl říct jenom divákům, že my jsme se tu sešli zase po měsíci. Přece se zdusil a musel jsem na tebe zavolat zakratku. A potom jsem musel na tebe zavolat i na sám sebe. Že? Tak to je furt. Dívej, teď si tu dělám florbal ležiště, jo? Dívej, mám tu cement. Ten cement budeš platit ty, kdyby něco, jasný? No jo, furt, tak. Já vím, jsi tlustej. Nebo ne? Myslím teda, jak... Tak, a teď to musíš strhnout, že? Tak ne, asi. Tak já nevím, ty jsi byl přece zahradník, ne? Přece ty! Počkej, my to musíme uladit, protože... Tak a to je v pohodě. No, nejde domů být proti tebe.
Tak. Tak, že to je pěkný ráno, že? Je to pěkný ráno. A je to tvrdý? Ukaž mi to, co je tvrdý malíče. Čím na tátom? Ty jsi skoupil další míč? Prosím tebe, kdo by na to vzal? Já nevím. Sociálka mi neplatí dostatečné prachy. Pá, já jsem myslel, že chodíš k Zemanovi. Čeho, co vy tam děláte? Taky debil, že... Já vím. Teď se dívej. A teď to střelím. Dívej, a teď už demoluji celého Babiše. Dívej, teď jdou celou tu jeho chatu. Na pytle, když horší než já, to mi sociálka nezaplatí. Tak rabe tě, a to je chlopka. No tak aspoň, že jsem tu chatu zdemoloval, nemyslíš? Pojď. A kolik korun ti ta sociálka dává? 3 libry? To je ta libra. Libra je něco jako dolar, akurát, že je to méně tlustší. A proč vůbec hrajeme na kálču kulečník? Kálču kukukuku, ty si taky tam na kotě zabijem. Díky mi like, odběr a čau.